Současná medicína se stále víc specializuje. Vznikají menší, ale velmi sofistikované týmy. Jejichž hlavními přednostmi jsou rozsáhlé znalosti, klinické dovednosti a vybavení na nejvyšší úrovni. Samozřejmostí je styl komunikace, kdy potřeby pacienta jsou prioritou číslo 1. Pojďte dál. Vítáme vás v Centru pánevního dna v Karlových Varech, které vzniklo na počátku roku 2025. Jsme tým odborníků, kteří se zabývají poruchami pánevního dna napříč medicínskými obory. Centrum je moderně koncipováno na základě nejnovějších medicínských standardů a tak navzdory krátkému působení centra v Karlovarském kraji nás navštíví pacientky nejen z celé České republiky, ale i ze zahraničí. V naší pohodlné čekárně vám rádi nabídneme kávu a drobné pohoštění a v přiložených brožurách vás rádi seznámíme s metodami, které zde využíváme. Ambulance se skládá ze 3 částí. Hlavní část je určena ke konzultacím a vyšetřování pacientek. Gynekologické křeslo s automatickým nastavením co největšího komfortu je vybaveno kvalitním kolposkopem a ultrazvukem, jejichž snímání můžete v případě zájmu sledovat. Druhou částí naší ambulance je zákrokový sál, který je vybaven urodynamickým vyšetřením, které slouží k diagnostice úniku moči. Dále zde máme hysteroskopickou a cystoskopickou věž, která nám umožňuje prohlížení močového měchýře a dělohy. Zároveň zde provádíme menší operační zákroky. Třetím ambulantním prostorem je místnost, která slouží k odpočinku po zákrocích, k odběru krve a k neuromodulaci močového měchýře. Zejména však slouží k fyzioterapii, která je nedílnou součástí komplexního přístupu k problematice svalů pánevního dna. U nás získáte kombinovanou péči pod jednou střechou. Bude nám potěšením starat se o vás a problémy, které postihují vaše pánevní dno. Na našich webových stránkách najdete nejenom kontakty, ale taky vysvětlení problematiky a cenné rady, jak postupovat v různých případech. Naší misí je poskytování péče s empatií a vzájemným respektem, založené na nejnovějších znalostech a s využitím nejmodernějších technologií pro zlepšení kvality vašeho života. Budeme rádi, když si k nám najdete cestu a přesvědčíte se sami. Naší vizí je aktivní, zdravá a sebevědomá žena.